Zdraví lidi, vítám vás tady u dalšího videa. Ještě než začnu komentovat přímo tuhle tu hru od Tarkana, tak mě dovolte pogratulovat vítězi, řekněme, soutěže nebo série komentovaných replayů s Metkama, kterým se stal hráč Soji. Doufám, že už jsem to teďka přič, dobře, jestli ne, tak se umlouvám. Každopádně uh, byl to ten replay s 44. 44 dole v popisku videa uh, vám pošlu výsledky z toho anketovníku, abyste věděli, že opravdu si tady nevymýšlím. Uh, bylo to docela o hodně, uh, hodně hlasů a mě, os mě osobně ten replay asi taky líbil nejvíc. Oni všechny byly dobrý samozřejmě, ale já osobně bych asi pro ně taky hlasoval, takže si myslím, že to bylo docela zasloužený. A Uh, hráč teda s uh, tuto 44 soji, tak ode mě dostane 2,5 goldů. Takže to jsou teda metka, no a my si můžeme tím replayem vrhnout na lightka. A musím teda na začátku ještě říct, že... Um, přiším, jak to dobře podat. No, tenhle ten replay, když jsem viděl výsledky, tak jsem říkal, to, se, to není možný prostě. Takovouhle hru jsem výsledkově ještě s Bulldogem asi neviděl. A proto jsem byl asi trošku zklamaný tím průběhem, nebo takhle. Trošku jsem to čekal, že to bude vypadat tak, jak to vy bude vypadat, ale pořád je to trošku zklamalo. Takže výsledkově, e, jestli třeba náhodou se někdo podíváte na výsledky ještě předtím, než tu hru zapnete, tak e, výsledka by to měla být absolutně nejvíc epická hra. No, ona samozřejmě je, ale bohužel ten průběh to trošku kazí ten dojem, ale já vám to nechci úplně spojovat. No, jde se teda na replay, o, o replay od Tarkana 1 z Eklatu, uh, Volker Bulldog, sedmičkový lajtko americký, už jste tady na, ně, na kanále viděli s ním minimálně dva replay ode mě. No, uh, je to na mapě Utesy a Tarkan má teda ten autoloader, já ho tam taky používám a v průběhu té hry uvidíte, že se mu docela hodil uh, zrovna tady. A čím je ta hra specifická je, je to, že je to docela dost nepříznivý matchmaking, tam pět desítek, Proti Tarkanovi, jedna houska, no a v podstatě s lightem na této mapě nemáte skoro žádnou jinou možnost, než prostě na ten maják, což jsem přesně ještě předtím, než jsem si ten replay poprvé pustil, tak jsem absolutně přesně věděl, že to, to se právě stane. A z toho majáku je to potom většinou, když už tam dostanete, tak je to většinou hop nebo trop. A vím, že Tarkan je statisticky relativně hodně dobrý hráč a nechci samozřejmě kecat, jo. Ne, neříkám to jako fakt, ale myslím si, že kdybych tohleto s tím bulldogem udělal já, tak zhruba tak na 80 až 90 tam prostě chcípnu na Artinu. No, uvidíte sami v této hře, jak se to bude vyvíjet a jak moc uh, Artiny uh, jeho výkon ovlivní. No, takže Darkan samozřejmě, netka, tady jsem měl trošku štěstí, že ho ty Heaven netrefily, ale střela po něm jenom jedna, takže uh, takže ještě není tak strašný. No a v podstatě hnedka od začátku hry už je tady na tom majáku. A právě jak jsem říkal, tahle ta pozice, kdyby nebyla ta Artena, tak když to tady dobře zahrajete, tak může být strašně snadné. Když je ta Artena, tak většinou se tady na vás zaměří, protože dost těch Artenářů ví, že právě tady vy jste pro ten jejich tým skoro nejvíc nebezpečný. Společně s Arkanem se tady vyšplhala ještě 1390, což je vždycky dobrý mít tady nějaký, nějaký backup. Kdybyste tady náhodou dostala třeba jejich 1390, tak 1390 versus Bulldog, tak pořád vyhraje 1390. Uh, 1375 versus Bulldog, tak to by měl vyhrát vždycky Bulldog, protože prostě dílo má jasně lepší. Ale Tarkanovi se tady s ním úplně nechtělo výjíždět a přemýšlel teda, jestli se na tu 1375 asi vrnou nebo ne, možná, že čekal na tu, naši, teda na tu 1390, která byla s ním v týmu, nebo já nevím, co tady dělal, možná byl AFK. A každopádně, Tady teďka bude taková ta fáze, která občas nastává, když na ten maják vyjedete a vyjede tam zároveň i ten nepřátelský scout, že v podstatě tady budete kolem sebe tak nějak tancovat na tom majáku. A když tady jsem já, tak většinou to dopadá tak, že ten jejich nepřátelský scout, který je někde v té pozici, kde je ta jejich 65. tak mě většinou svítí pro tu Artinu a ta Artina mě dřív nebo později vymaže. Jako Conqueror GC nemá absolutně žádný problém s tím, aby probyl, teda aby probyl, aby one-shotl Walker Bulldoga. Takže, uh, zatím se to ale nestalo, což je samozřejmě pozitivní. No a Tarkan se tady rozhodl vytradovat ty HP, což... Um, těžko říct, jestli to byl dobrý nebo špatný nápad, um, měl tady přece spolu uh, se sebou jako by tu 1390, která to mohla taky trošku potankovat za něj, no, přišel o 300 hápek necelých, 250 asi, což ještě není tak strašný, takže řekněme, že se asi to vyplatilo, dal za to 600 damage do, za, dal za to 600 damage do tý No, a teď se stalo to, co se zase neúplně tak často stává, a to, že úplně skoro celý tým jeho je tady, a skoro nikdo nejel tady za tenhle ten mák, tady jsou v podstatě jenom dva tanky. Což ale znamená to, že ty tanky, které pušovaly kolem toho majáku z té nepřátelské strany, tak můžou úplně relativně beztrestně, nebo oni si aspoň myslí, že beztrestně, vyježdět tady na tu 268 IS-3. Jenže právě v tuhle chvíli ta pozice tady na tom majáku ní se stává strašně důležitá věc, protože ty tanky skoro vždycky nemají elevaci na to, aby z té pozice, kde je to PDB, nebo tyhle ty, tady ta T57 a IS-3, aby zvedly tady na tyhle ty lightka dělo, případně metka, když tady nějaký metko se dostane. No a díky tomu většinou ty lighty si tady můžou nastřílet docela pohodlý free damage. Z čehož právě Tarkan teďka využil a dal 300, dal 300 damage do, do a tady tohle mě docela pobavilo, tady je 520, což teďka nechci kecat, ale mám pocit, že to je tank s úplně nejhorší elevací děla v celé hře. A 520 tady zkoušela něco naivně, uh, v tom smyslu, že by si do Tarkana chtěl vystřelit, no tak to samozřejmě nepřicházelo v úvahu. Jinak teďka. Um, Nevím, on tady strašně dlouho stál na jednom místě a vsadím se, že hodně dlouhou dobu svítil. Uh, možná, že byl krytý tím ajakem, každopádně bylo to trošku riskantní a trošku naivní. A jak říkám, jakoby, jak byla je ve hře ta Artina a vy máte aspoň trošku slušný staty, což Tarkan určitě má, tak tohle prostě, já už, já se vsadím, že prostě dřív později by mě ta rána přilítla. Ale hold prostě to k dobrým hrám patří, že se na vás nekouká hůzka nebo prostě něco. A dopadá to právě tak, že Uh, vy se potom nastříte úplně nesmyslný damage, když právě ty artery nebo ty ostatní nepřátelé na vás nakoukají. A to je právě něco, co mě tuhle tu hru, jakoby, ne, nechci říct, zkazilo, ale trošku mě zklamalo um, v tom vý, jakoby dojmu z toho replay, že fakt ty výsledky jsou úplně neskutečný prostě. A uh, je to trošku zkažený tím, že právě ten průběh té hry není až tak úplně, jakoby, je to hodí, nebo bude tam docela dost čestý, hlavně v tom smyslu, že ty nepřátelé prostě. No, uvidíte to sami. Tady štěstí jako prase, že ta TCN nabíla. To on nemohl vědět. To on nemohl vědět, že ta TPC nabíjí. Ale nabíla, takže zase nějaký demič navíc. další 400 a opět reload. V podstatě, když se podíváte na minimapu, tak on už je tady na té straně úplně sám, když nepočítám tu hvězdu smrti. Ale právě díky tomu, že on je tady, na této pozici, tak ty nepřátelé si nemůžou extra dovolovat nikam moc vět, nebo takhle, protože on ten bulldog se jako nezdá, ale ještě s tím zásobníkem, tak je prostě strašně vražený tak, když dovolíte se od něj nechávat jakoby nasekávat prostě, jo. Uh, uvidíte to tady ještě na x, x, příkladech. Zase, je strojka absolutně apatická, ona ví, že tam ten bulldog je, ona ví, že Tarkan do ní vystřelil předtím několik rán, ale ona prostě stejně na to nedbá a jede dál. Takže opět další free damage a 1089 damage do, dohromady do IS3. Další pár naholení, pade Bčko. Tady bych uh, do, doporučil ty rány teda víc doměřovat. Ale naštěstí... No, to byla škoda, ale nakonec jak pan to vyřešil za něj. Tady, kdyby ty rány doměřil, tak ta, ta hra zase bude mít ještě trošku, uh, bude ještě trošku lepší, protože by si zadal tak možná o 300 až 400 damage víc, ale... Vidíte, že díky tomu, že on zůstal tady na tom majáku, tak oni se k němu strašně těžko dostávají. Tady jako s, šplhat se někam nějak s hevinou, zase tak moc nepřichází v úvahu. A viděli jste, že dal 1000 damage do IS-3, 600 damage necelých do PDB a ještě tady nějaký damage navíc přijdou. Takže jako fakt, ten maják je hrozně důležitý prostě, pokud se vám tohle to povede. A navíc tady, kde je teď, tak kdyby ty jejich tanky, kdyby tady byly naše tanky, nebo toho jeho, jeho týmu, a přestřelovali se tady navzájem, tak Tarkan právě s Bulldogem, který má dobrou depresi dělá, má 10 stupňů, tak s tím bulldogem je může nastřílet i v těchto těch místech a oni na něj taky těžko zvednou dělo. Horší to je, když máte nějaký nepřátelský tank tady. To tady přidali teďka až pár pečů zpátky a tady už na vás dělo zvednou, takže to si musíte dávat pozor. A pokud ty tanky jsou tady, tak vy z toho majáku, když se opatrně nakloníte, tak abyste si mohli ještě věc zpátky, tak je tady klidně můžete nastřílet dozadu nebo do boku. Tak, je tady stále plná 520, tak to je docela takový juicy target, uh, ale Prvně asi je dobrý se zaměřit na tu wafly. A opět. A waffle prostě, no jakoby teďka točí dělem. No a tohle jako, zase, prostě to bylo štěstí, jo, že on se na tebe koukal a Wafle má dvě vteřiny aiming a kdyby si myslím, že kdyby to tam na poslal tu ráno, teďka jak na to mířil, tak je trefí. A kdyby měl ještě velký štěstí von, tak by jako Tarkana mohl zabít, ale nestalo se. No a opět, tady ještě, i tohle je docela dobrý, a tady zase štěstí teďka bylo dobrý, že se jakoby našel tady tenhle ten strom, nebo tu korunu toho stromu, jakoby, za kterou se mohl schovat, ale možná tomu chudla trošku pozdě. Opět, prostě, 520 jede dál a absolutně neřeší to, že má buldoga za zadkem. Tady je jako, Sarkan už bohužel neměl náboje, ale kdyby byl třeba teďka nabitej, to nemohla vědět to 520, kolik má nábojů, tak úplně v pohodě na smrt, jo, že fakt tenhle ten replay prostě, No chování těch nepřítel, nepřátel mě přijde taky trošku bizarní, nebo nevím. Jinak všimněte si tady tohle toho jak pantera. Ten se celou dobu nehnul z téhletý pozice, kde tam svítí, tady na té bázi. A už má tři kily a vypnul to padebéčko, vypnul uh, padestodváců a ještě někoho a vykempě jsem strašný damage. No, takže ze stavu 5-9 uh, je najednou stav 11-10 a stále tady je ta wafle. A opět prostě, ta wafle ví, že on tady je, ona to ví, ale prostě stejně udělá tohle. Jo a to je prostě neskutečný. Jinak tohle by, byl by docela smolný rány, pardon. To byl docela smolný rány. A až potom, co dostane nějakých... No, tak tady teda konečně dostal aspoň trošku, trošku pokožíšku, ale uh, i tak ve výsledku, a to bylo už jedno, protože Waffle to zbývá té rečka, který obě dvě svítí tam dole. A teď už není pro Tarkana takový problém, Uh, si pro ně v podstatě dojet. A uh, ještě pořád že je naše E4, která má 500 HP, to není moc to, ale ten Ker ještě něco vydrží. A teď v podstatě stačí zabít si tu Isunu a uh, teď v podstatě stačí zabít si tu Isunu a tu T95 s bullogem nemáte ne nejmenší problém si kdykoliv utočit. Teď by byl jenom problém v tom, kdyby uh, ta T95 to čekala a byla otočená. Ale to se mám pocit, že nestane. Tady bych asi, asi vyšel do tý Isuny, ale naštěstí je to jedno a tady bych si zamířil, tady už bych, tady už bych si zamířil no má nebo jel k němu a střílaš. tady zbytečně plýtvá rány, tohle byla chyba, to střílení za to určitě byla chyba, měl si přijet takhle teďka k němu a tady už je to v podstatě, takže další devič do docela dost zadarmo a jinak, Tarkan tam teďka dá zásobník Hitů, já osobně bych to nedělal protože heaty jsou neskutečně drahý na Bulldogovi, ale fakt strašně. Tam za náboj, který dává 150 damage, vy zaplatíte 5600 kreditů, přičemž náboj hitové do e který dává pětkrát víc, tak stojí o 400 kreditů víc. Takže hýty na Bulogovi. Já tam teda taky mám jeden ten klip, kdyby byl nějaký situa kuleroucí situaci právě pro nějaký pancařovaný hevině, ale snad nikdy jsem ten hýtový he klip ještě nenabil. A rozhodně bych ho nenabíjel proti konkurorovi Gucci. Sice on má těch sedm nábojů, těch APCR, ale sedm nábojů musí stačit na konkurora Gucci, který má tuším, kolik má konkurora Gucci. 530 má HPček, to se netka dozvíme. Každopádně měly by na něj stačit čtyři rány a trefit čtyři rány ze sedmi by neměl být zase takový problém. Rozhodně lepší než, uh, rozně lepší než plítvat teďka těma kreditama, který si Tarkan pr pracně vydělal uh, předtím. Kolik má Gucci? 530, tak si to pamatuju. A rozhodně co nedělat je to, střílet ty hity takhle za jízdy. Když už tak bych prostě kličkoval, přišel si k němu blíž. Ale to mohl střílet klidně ty APCRka a vyšlo by to ve výsledku stejně. A naštěstí ten Gucci, naštěstí ten Gucci ani se nesnažil po něm střílet ale co byla právě teďka škoda na tom konci, že uh, mu to trvalo hrozně dlouho a tím, jak střílel ty náboje za jízdy, tak uh, se připravil ten čas, který tu, potom využilo to naše GV, GVčko, aby tu její housku smahlo. Zase, kdyby tady asi Tarkan třeba by stačilo podle mýho si vyjet tady na tenhle ten ridgeline jenom přes depresi a tady jenom vykukovat. Ta houska má jakoby docela hodně velký problém vás takhle trefit, když jste za tím ridgelinem. A přitom Gucci má snad nejdelší aiming ze všech housek, takže si myslím, že bys ho líp ustřel těma APCRkama a tady jsi v podstatě promrhal kolik? 6x 5600, tady jsi promrhal 33 000, skoro 34 tisíc kreditů úplně zbytečně na to, jenom aby si zabil housku a dal si do ní 280 damage, což je trošku škoda, jako samozřejmě to by to asi bylo jedno, tady šlo spíš o ty expy v té hře, ale i tak na tom konci to jako asi mohlo zahrát teda líp i s tou T95, tam si myslím, že by také bylo dobrý zbytečně splašeně nestřílet po, do těch zad za jízdy, protože Bulldog při tom není moc přesnej a radši si dojet pro týstý tý damage. No, nicméně samozřejmě výsledkové hra úplně jako ty vole z říše snů, 6200 damage s Bulldogem, ještě kor v matchmaking matchmakingu, jo? kdyby to byl já nevím, osmičkový matchmaking, kde by byly třeba samý Heviny a ty by se uhrál přes kamo nebo něco, tak bych to ještě pochopil, ale v desítkový matchmakingu 6200 damage, to jsem fakt ještě nevěděl s Bulgem nikde, ani o žádného jiného hráče, někde, prostě kdekoliv. Takže v tomhle tom ohledu samozřejmě úplně nejvíc imba hra. Bohužel, jak říkám, ten průběh, dostal to jako hodně zadarmo. Samozřejmě byl tam dost skillu, věděl co máš dělat na té pozici, um viděl jsem, na koho se zaměřit, ale taky tam byly nějaké chyby, třeba s tou t 57 to bylo jasně chyba, a tam se si vůbec neměl vystavovat a to byl čistý štěstí, že on nabíjel. Se je tak jsou tou waflí, tam zbytečně si chtěl urvat tu damage. Jakoby, teďka já tady dělám strašně chytrýho, ale to jsou chyby, které já samozřejmě dělám taky v týře, ale uh, jenom to říkám pro ostatní, že Uh, někdy těch 150 den, v tom zásobníků nestojí za tu ránu o té wafle, která vám dá za 600 a ještě vás nakonec podpálí, jak se stalo Tarkanovi. No, takže ale abych hrozně nekritizoval, protože kritizovat hru, která je skoro za 2400 base expů, uh, asi není úplně košer. No, takže doufám, že se vám to líbilo, i přesto, že uh, devence Nepřátel někdy byla naprosto teda jako dechberoucí. A doufám, že se vám budou líbit i další lightkové replay, samozřejmě opět uh, po pěti replayích uh, uděláme anketu. Takže uh, metko, metka máme teda uzavřený a s budeme zase pokračovat. Riple uh, lajtkový mě můžete posílat na moji Facebook stránku do zpráv, když budou uploadnutý na Replies, abych uh, hnedka viděl, co to je zač a nemusel se koukat na ten riple. Uh, jinak teda samozřejmě s lajtkama týru 5 až 8, uh, abyste mě tam posílali nějaký AMX 38 nebo něco takového, tak to fakt ne. Fakt jako by scouti, aby to byly, aby to nebylo jenom nějaký lightko, jako třeba v Covenant, nebo něco podobného, to dělat nebudu. No nic, takže uh, tady jste viděli, jak by mohla vypadat uh, zhruba hra za 6209 a za 2300, nevím kolik base expů. A doufám, že další hry, které mě přijdou, budou aspoň z poloviny dobrý, minimálně výsledkově, jako tahle. Takže mějte se, čus.